Ти се зризо? Да че ти крев? Не, не. Да че ти крев? Я си дебила! Знаете, че аз се отзизава така. Не тачи хио. Тачи ме курти. Ай, шихни! Та дя не бъдем. Takže ahoj všichni, vás vítám u nového videa a jsem tady s Milonou. Čau. A v dnešním videu, jakože dneska Halloween, tak dneska budeme dělat svoje vlastní dýně. Máme tady takovéhle dvě malé dýně, jakož v Kauflandu teda většině měly. A nikde se nemohla sehnat, takže nám musí tačit tady tyhle. A prostě budeme dneska dlabat dýně. Ani jeden, nejsme dobrý takhle na takový zručný práce si myslím. Já určitě ne. Ale já taky ne. Na to spadu líbe. No hlavně, já pozvím, jak to dělám, taky ne. Takže uvidíme, co z toho dopadne. A potom v komentářích můžete třeba hlasovat, kdo má lepší dýň. Že? Mm-hmm. A proč ty to už sereš? Neseru, já jsem mám osobný bordel. A to za to nemůžete, když bys měl dvě děry. No, že právě proto to sem. No. Takže Instagram máte dole v popisku, hoďte nám tam follow, budeme to rádi a my jdeme na to. Blí. No, blí ne. Hej, nech toho, ty. Nehoď ti by dělit to, to nějak já. No, nebo víš co, budu se dělat každý sám, bereš? Já, všechno si vidím, abych to nedal do ruky. A ty to tak tady sobě. Tady žhůj. Tady se dělám až. Tak jdem na to. Já vím, nejsem debil, ne? To já mám, že ty máš vždy nějak já hlavu. Ty bych se moc nechybil. Čekaj, srala. Já mám prostě, že jsem ztracená. Jsi zřízl? Ne. Ty jsi to zřízl, vole. Já ti ten nuď vezmu. Já už jsem psal, co já tam byl. Já jsem to vlomila. No, vidíš. A já počkej, nemám. Já jsem se vzal co nejvíc zrovni. A to křivě prdelo přijde. Fuj, to smrdí. Už se to dalo? Jo. Fuj, ty jsi to dalo. Smrdí to hrůzný, že? Měli jsme se. No má to pro pěkný dovnitř, že jsem taky pro pěkný dovnitř. A počkej. Tak jo, už se to rozhodla pak. Píč, jakož to. Už jsem se zakrl. Já se zpěl, že to strávčím, jak se to zabudu, že? Ty se neposrat. Fuuuuj. Ty vole, milý ne, chcítem. Vole, milý ne, chcítem. Však to už dobrý. Smrdí to nechutně. Ne. Čekaj, smrad? Smrdí to hodně. Já jsem si vzal lžičku. To nevadí. A tak to bylo psaní pasty. Měli. Ty mám vědět, ale to všude tak. Od tebe. Od tebe. Ty si to mě ještě napliješ, ty vole. To je to pan dělat tak blbě. Co mi píče, to je smrda, musím drchat držkou. Tak si to papáš hamu? Ne, ne, nikdy, já jsem nikdy nevidím. Ne? Ne. Já jsem to ani neochutná, to smrděla. To je zavařený, to je sladilčký. Ne, to mělo se ven, to voní aj. Vám to dělá ještě měkčí. Fifi. Ty jsi fuj fuj fuj, nebo já žeme bubičku. To bylo vždycky nejlepší. Ne, říkám, že to je bubička, je fuj fuj fuj. No ještě, aby jo, ty vole. Tam patří tak trošičku. To je lepší věc, ale tam padne a spíš hodí. Ty vole. Mě to zapadá dovnitř. Čum. Já mám to. Ty vole.
kamień. Gdzie się tutaj? To mam jakieś skryte silny, bo stoczko były. Nechamo, co proti tomu furt máš. Tak. Takže. Takže. Ty teda na to nechceš, jo, Liháč? Ej. Přemýšlím, jak udělám, mám hezčí, tak něčím. Něčím, jo? Já jsem se začala, takže to a teď se Alna vyredí, jo, tohle. Aha, je ty mluva. Co není, jo? Many months later. To čo mi... Jo, ale... Jak se ti daří? Podle plánu. Fakt? Vynamáme mi natočila celou dobu. Takže lidi, momentálně tady jsme vnitřem. Natáčíme halloweenské video. Na mobil nemáme fotky. A máme jiné. A kdy bude to video? Takže to bude. Co to bude? Co to bude? Mám taky chvíle. Můžete zase fotky, jenom natáčím. Tak co mám dělat, když ty to ještě dlabeš? Ne, zpráš mi to. Já už nemám, já už to mám rozkrátit. Ne. Ukáž to můj výtvor. 3, 2, 1. Já to nemůžu, když to nedrží, to je mojí. Jenom proto jsem jehal. Za chviličku vám ukážeme naše finální výsledky. Zatím papa. Za mami. Pepe. Debile! Jinak by the way, to je dutinka od mamky. Debile. Nikdy bys neznal cigaretu do držky. Takže jo, tohle jsou naše finální výsledky, jak to dopadlo. Ale už nemáme svíčky, tak jsme tam museli dát teda svíčky dílka, co jsme měli tady. Ale to vůbec nemadí, jako podle to bylo furt úplně dobře. Vezmi nějaký dutinku klíč, vole. No, takže lidičky. Do komentářů napište, čí dýně si myslíte, že je hezčí. Jakoby podle mě na to, že mladá je kluk, tak to má fakt jakoby hezký, no. No a tohle by teda byl...
Tohle by teda byl konec videa, a pak se vám video líbilo, nezapomeňte dát, co? Like! A? Comment a follow na Instagram. Komu? Mě, že? Ne, no, no, ne, jenom mě má teda follow, to neříkal. Já jenom vidím, že máte na follow. Ale právě. Takže buďte na follow na Instagramu, kdyby dám jej odběr a my se vidíme u dalšího videa. Čau. Co bylo jako milita? Nic. Teďka dělám ještě jeden creepy. Nic.